Mé jméno je Lucie Ulbrichová a dnes vás vítám na prohlídce jednopokojového bytu na ulici Menhautova v Brně. Pojďme se na něj společně podívat. Nejenže tramvají jste v centru Brna za několik málo minut, ale přímo v místě najdete mnoho obchodů, kavárny, restaurace. Hledáte bydlení v Brně jen kousek od centra? Byt ve 4. nadzemním podlaží o celkové výměře 48 metrů čtverečních je velmi dobře dispozičně řešený. Nabízí velkou, krásně prosvětlenou obytnou místnost s přístupem na balkon a samostatnou kuchyní. Byt je vhodný jak pro vlastní bydlení, tak jako investiční k pronájmu. O nájmy v tomto místě je stále velký zájem. Zaujal vás tento byt? Potom mě neváhejte kontaktovat. Ráda se tu s vámi potkám na prohlídce.